Dobrý den, vážení účastníci našeho dnešního webináře. Vítám vás v online místnosti ku příležitosti prezentace tématu práce s heterogenní třídou. Tento webinář pro vás připravil Národní pedagogický institut. Já se jmenuji Renata Votavová, jsem garantem společného vzdělávání NPIČR a nejsem tu v naší virtuální místnosti sama. Je tady se mnou zároveň paní ředitelka základní a mateřské školy Libouchec, paní magistra Martina Vlachová. Vítám vás, Martino. Dobrý den. A je tady s námi ve studiu také třídní učitelka druhého ročníku, paní magistra Alena Řezničková, třídní učitel, ale zároveň zástupce pro první stupeň. Aleno, vítám vás. Dobrý den. Když jsme rozmýšleli spolu s kolegy, jak to téma pojmeme, a představovali jsme si do budoucna, jakého cílového stavu bychom prezentací tématu heterogenní třída chtěli dosáhnout, dohodli jsme se, že tím společným motem bude to, že si budeme představovat situaci, kdy dobrý učitel ve třídě bude respektovat různost svých žáků a bude ve třídě vytvářet ideální podmínky pro to, aby co nejčastěji přistihl své žáky při úspěchu. Víme, že tento cílový stav není v mnoha třídách úplně jednoduchý dosáhnout. Víme, že ve třídách, které jsou složeny ze skupin žáků s různými druhy znevýhodění, z žáků s odlišným mateřským jazykem, z žáků s problémovým chováním a samozřejmě i běžných žáků, se může zdát tento cíl pro mnohé učitele nedosažitelný. Pro některé z nich je to ale už nyní profesní výzvou, a to ať pro učitele začínající, nebo pro učitele, kteří jsou už zkušení. Pokud já hovořím o profesní výzvě, o tématu heterogenní třídy, ráda bych se zeptala mých kolegyň ve studiu, jestli oni téma práce s heterogenitou považují za profesní výzvu a jestli o tom takhle přemýšlejí. Ale no. Já. Určitě to výzva je. A myslím si, že do určitý míry teda dost velká. Děkuji. A co mi na to otázku odpoví paní ředitelka? Já si taky myslím, že je to téma dnešních dní, že to je výzva pro všechny pedagogy. A jednou bude hezké, až o tom nebudeme při té výuce muset přemýšlet. Děkuji. A pojďme si teda říct, co nás v průběhu dnešního webináře čeká. Úplně na úvod bych si dovolila vzít slovo já a vám, účastníkům našeho webináře, bych představila pomůcky, které NPIČR připravilo pro učitele pro práci s heterogenní třídou. A samozřejmě se budu ptát i na reakce přítomné paní ředitelky a paní učitelky. Tu druhou a rozhodující část našeho webináře vytvořila jedna konkrétní kazuistika ze školy, a to přímo ze školy základní a mateřské v Libouchci. Tady budeme pracovat s videem, budeme pracovat s konkrétními ukázkami z vyučovací hodiny, kterou vedla Alena, a budeme si společně povídat o podnětech z té výuky a navzájem se třeba i inspirovat, jak bychom mohli v těchto tématech pracovat se třídou trochu jinak, lépe, nebo na jaké problémy narážíte vy. Budeme se při té kazuistice věnovat třem vybraným zásadám z desatera, které si představíme v prvním bloku webináře. A třetí, poslední blok je věnován pouze pro vás. Budeme čekat na vaše dotazy, na vaše sdílení a budeme tady moct v našem společném prostoru hovořit přímo s vámi. Napadá vás, Aleno a Martino, něco, co bychom do našeho programu mohli doplnit, nebo můžu ho takhle nechat? Já bych ho zatím ponechala, třeba se něco ukáže. Děkuji, Alo, můžeme pokračovat. Děkuji velmi. Takže pojďme postoupit dál a pojďme si společně vstoupit do první části našeho webináře. A první část našeho webináře bude pro vás trošku zdroj informací ze strany NPI k vám jako učitelům, kteří učí žáky v heterogenních třídách. V tom prvním bloku vás seznámíme se dvěmi konkrétními pomůckami určených pro učitele heterogenních tříd. Těmi pomůckami je takzvané desatero NPIČR úspěšné práce s heterogenní třídou a tou druhou pomůckou je checklist. Obě tyhle pomůcky vám popíši a na obě se budete moct ptát a u obou vám ukážeme, kde naleznete více a podrobnější informace. V té druhé fázi úvodního vstupu vás seznámíme i s dalším vzděláváním, které pro vás připravujeme a vysvětlíme vám i možnosti, jak se toho vzdělávání můžete účastnit. Tak, pojďme si ty dvě pomůcky, to znamená desatero a checklist, představit konkrétněji. Když jsme
přemýšleli o tom, jak podpořit učitele při práci s heterogenní třídou. Řekli jsme si, že je pro nás důležité, abychom pomohli učitelům lépe se orientovat v tématu práce s heterogenitou, abychom jim umožnili realizovat nějakou vlastní sebereflexi a abychom jim pomohli s tím, aby si mohli plánovat individuálně nebo i v týmu jednotlivé kroky, jak v práci s odlišností postupovat dál a jak získávat nějaké další kompetence práci s heterogenitou. Vytvořili jsme metodickou podporu, která je pro vás dostupná na webových stránkách www.zapojmevšechny a já vám teď dám nahlédnout do obsahu té metodické podpory. Desatero, na které právě teď nahlížíte, je dostupné, jak už jsem zmínila, na webových stránkách npi.cz. Desatero NPI vzniklo jako soupis nějakých pedagogických postupů, s kterými máme my osobně, nebo samozřejmě i učitelé, s kterými spolupracuji, ale i učitelé v zahraničí, zkušenost při práci s heterogenitou. Těchto 10 zásad popisuje inspirativní postupy, které učitelé využívají ve školské praxi a které pomohou s žáky velmi rozdílnými, a to s žáky s rozdílnými v oblasti kognice, v oblasti emocí, v oblasti rodinného prostředí, z které pocházejí, pracovat. 10 zásad, tak jak vám je nyní představujeme a vy možná už teď prolítáte očima a říkáte si, ale tohle dělám, no, to bych mohl zkusit. Tak těchto 10 zásad jsou pro vás už dostupné ve formě elektronických textů na portálu Zapojme všechny, aby se mezi těmi jednotlivými zásadami můžete velmi rychle pohybovat prostřednictvím této infografiky, prostřednictvím kliku na tu kterou zásadu. Ty jednotlivé zásady jsou připraveny tak, že vám vždycky zprostředkováváme teoretický vstup do té zásady, ale potom hlavně od nás získáte velké množství praktických tipů, jak k naplnění té které zásady směřovat. A samozřejmě, že vám v těch jednotlivých textech desatera poskytujeme i odkazy na další inspirace a další zdroje. Takže pokud chcete už teď nyní k některé té zásadě vědět víc, dozvědět se o nějakých praktických postupech, navštivte spolu s námi desatero npi.cz a prosím, nechte se inspirovat pedagogickými postupy, které už vyzkoušeli a fungují ostatním učitelům. Pokud se rozhodnete s heterogenitou ve vaší třídě pracovat dále, je možné využít dalšího nástroje, který vám představujeme právě nyní. Pokud někdo chcete zvolit nějakou rychlejší cestu k checklistu, prosím, přímo přes obrazovku se můžete dostat prostřednictvím QR kódu do toho samého materiálu a prohlédnout si pomůcku, s kterou můžete při rozvoji kompetencí, které směřují k práci s odlišností, pracovat. Prosím, já se ještě dovolím vrátit o krok zpět, vrátit se k desateru, protože jsem úplně opomněla zeptat se našich hostů Martiny a Aleny, jestli už měli příležitost se s tímhle materiálem seznámit, protože není na stránkách Zapojme publikován příliš dlouhou dobu, tak jestli ho znají, tak jakou z ní mají zkušenost a jestli ho neznají, tak jak na ně tenhle metodický materiál na první dojem působí. Zeptám se Martiny. Děkuju. Tak já už ho znám z webových stránek, na které jsem přišla a přijde mi tam dost užitečných informací, takových kotvících pro diskuzi v rámci pedagogického sboru. A jednou z těch informací je právě to desatero, kdy to je téma, které vlastně probíráme od začátku školního roku, jakým způsobem si v rámci třeba metodických sdružení předávat zkušenosti. A tady to je taková dobrá kuchařka za mě v tuhle chvíli. Děkuji, děkuji. Zeptám se ještě Aleny. Znám, díky paní ředitelce. A přesně jsem k tomu přistoupila tím způsobem, že jsem se vlastně pročítala a říkala jsem si, jo, tohle to znám, tohle to děláme a tohle to by bylo dobré, na tom bychom ještě mohli pracovat. Takže za mě taky dobrá kuchařka. Děkuju, díky moc. A já si dovolím vrátit snímek dál, vrátit se k checklistu, toto téma už jsem otevřela. A checklist, který vám nabízíme a kterým už teď můžete listovat, je vlastně takový nástroj, prostřednictvím kterého se můžete dostat k obsahu desatera.
Když jsme dali vznik těm metodickým textům desatera, uvažovali jsme o tom, jak učiteli zprostředkovat cestu k tomu metodickému materiálu. Tedy přemýšleli jsme o tom, jak učitele navést k tomu, aby se učil s desaterem pracovat. To znamená, aby sám na sobě zkoušel ty postupy, které on praktikuje se svými žáky. Snažili jsme se tedy najít nástroj, prostřednictvím kterého bychom učiteli ukázali cestu ke zvyšování svých kompetencí, ale tempo na té cestě a parta, s kterou ten učitel bude postupovat dál, je hodně na volbě učitele. Checklist je nástroj, který je vytvořen pro každou ze zásad desatera a společně si ho budeme procházet. Já bych jenom upozornila na to, že k checklistu v současné době dokončujeme online tutoriál. Je teda možné prostřednictvím kratoučkého 5-minutového videa se nazdílet a nachytřit na tom, jak s tutoriálem je možné pracovat. A právě možná tenhle tutoriál vám usnadní práci s checklistem. Stejně tak, jako vám tu nabízíme bonus pro práci s checklistem, tak stejný bonus pro vás máme i pro práci s desaterem, protože v nejbližší době bude zveřejněna elektronická publikace, která bude obsahovat všechny zásady desatera. A protože to bude publikace elektronická, bude mít i některé bonusy, například přílohy, které nemůžete nalézt na webu Zapojme, ale takový typ příloh, který vytisknete na tiskárně a můžete s ním zamířit do hodiny a pracovat s ním právě se třídou, která je hodně pestrá. Ale to jsem trošičku odbočila, vracím se nazpátek k checklistu a pojďme si teda na jedné konkrétní straně checklistu přiblížit, jak takový checklist vlastně vypadá. Vidíme tady příklad checklistu pro zásadu číslo 3, které se budeme dneska věnovat. A to je zásada, která vede učitele k tomu, aby upravil své prostředí ve třídě tak, aby umožňovalo otevřené vyučování. Vidíme, že ten checklist je pomůcka, která učiteli nakrokuje naplňování té které zásady. Vždy to krokování spočívá ve 4 dílčích postupech. Ty jednotlivé dílčí postupy jsou v rámci infografiky různě barevně podstínovány. To znamená, že máme představu, že ten první krok, který je světle podbarven, je pro učitele nejsnažší. Obtížnější jsou další 2 kroky, ty už vidíme jako světle růžové. A ten nejtěžší krok je červený, má pořadí číslo 4. A učitel, pokud ho dosáhne, může předpokládat, že zároveň s dosažením 4. kroku se mu ve velké míře daří i naplňování 3. zásady desatera kurikula. Desatera NPI.cz. Zároveň také v tomto checklistu máme nástroj, který nám pomůže sledovat, s jakou četností můžeme u sebe pozorovat naplnění těch jednotlivých kroků a také nám poskytuje materiál, prostřednictvím kterého můžeme sledovat, jak reagují žáci na postupy, které ve výuce zavádíme. A zde opět máme k dispozici škálu, která nám pomůže zaznamenávat, jestli u žáka to cílené chování pozorujeme občas, zřídka, anebo už takřka pravidelně. Checklist, který vám tady společně představujeme, je nástroj, který můžete používat různými způsoby. Můžete ho prostě použít celá jednoduše tak, že si ho vyplníte a vidíte, že ty kroky konkrétní některé už realizujete a některé jsou před vámi. Můžete ho používat tak, že si vytipujete některé zásady, na kterých chcete nyní pracovat, protože ve třídě třeba naplnění těchto zásad je žádoucí, anebo ho můžete používat jako nástroj pro kolegiální sdílení v týmu. Možná je možné, že ho může využít i vedení školy pro práci s učiteli začínajícími nebo pro práci v nějaké pracovní skupině učitelů. To bylo velmi rychlé představení checklistu, jenom opět upozorňuji na to, že víc o checklistu můžete nalézt v elektronickém seriálu na Zapojme všechny. Víc také můžete o práci s checklistem nalézt ve druhém QR kódu, na který se právě teď díváte. Ten první vás vede k textu k té zásadě 3 a ten druhý QR přímo k pokynům, jak pracovat s checklistem. Takže první vlna dotazů se vztahuje na metodické pomůcky, které jsme vám představili, to znamená na desatero a na checklist. Tak pojďme se ptát, jsme připraveni odpovídat na vaše otázky. Zatím jsme tady měli dotaz, jestli je materiál k dispozici v angličtině, že ve škole mají kolegu, pro kterého ho potřebují přeložit, takže o tom budeme samozřejmě, děkujeme za podnět a budeme o tom přemýšlet. Pak tady byl dotaz, jestli desatero zásad úspěšné práce v heterogenní třídě je vhodné i pro druhý stupeň základní školy.
Děkuji za dotazy, Zoni. Já se ještě vrátím k dotazu, který se ptal na jazykovou mutaci checklistu. Když jsme přemýšleli o tom, jak zpřístupnit checklist učitelům, tak se přiznáme, že jsme zatím přemýšleli jenom o těch technických bariérách, takže checklist je pro vás k dispozici sice v českém jazyce, ale ve variantě barevné a ve variantě černobílé je pro vás k dispozici ke stažení v celkovém souboru, to znamená po jednotlivých zásadách v celku, anebo je pro vás připraven v jednotlivých segmentech po jednotlivých zásadách. Tak, děkuji, Zoni. Je tam ještě, prosím, nějaký další dotaz? Tam ten dotaz na druhý stupeň základní školy. Dobře, děkuji. Metodický materiál desatero i checklist je připraven pro oba stupně základní školy, pro stupeň první i pro stupeň druhý, ale je samozřejmé, že takřka všechny ze zásad, které tu popisujeme, se mnohem lépe realizují na prvním stupni. Také máme podporu v podobě tady natočené kazuistiky, máme na prvním stupni. Ale další metodické materiály, to znamená další videa, máme naplánovány natáčet na stupni druhém. Máme tady zase další navazující dotaz, jestli jsou zásady vhodné i pro malotřídní školy spojené tři ročníky. Zcela jistě. Myslím si, že prostředí malotřídní škol přímo vybízí k tomu pracovat s pestrou třídou a zásady, o kterých my dneska budeme mluvit v rámci otevřeného vyučování, to znamená vrstevnické učení, vrstevnické hodnocení, práce s emocemi, je věc, s kterou mají malotřídní školy určitě velké zkušenosti a v tom obsahu těch zásad se, myslím, najdou. I při zběžném pohledu učitele matematiky v 8. a 9. třídě v oblasti s převážně nepodnětným domácím prostředím žáků se mi některé zásady nezdají příliš použitelné. Dobře, teď slyšíme jednu zkušenost člověka, který je zaměřený na svůj obor, na matematiku, a umím si představit, že jsou některé obory, při kterých práce s pestrým kolektivem, tím, že jsou úlohy zadávány jiným způsobem než v jiných předmětech, může působit dojmem, že ten materiál je méně využitelný než pro jiné obory. Přesto jsem přesvědčená o tom, že práce s heterogenním kolektivem se týká i matematiky, výuky všech oborů, a že věci, které tady prezentujeme, nemusí být zaváděny zároveň ve všech typech škol a ve všech třídách, ale že v budoucnu budeme muset o práci s heterogenním kolektivem v tom kontextu, jak ho představujeme nyní, uvažovat mnohem častěji. Děkuji. Pokud není dotaz, pojďme se vrátit nazpátek k naší prezentaci. Stále se ještě pohybujeme v té první fázi našeho webináře. Hovoříme o metodické podpoře, kterou NPI ČR poskytuje učitelům pro práci s heterogenním kolektivem. A pojďme si teď jenom ukotvit, kde se teď v té podpoře učitelů ze strany NPI nacházíme. My teď tady všichni společně jsme připojeni k webináři, který se věnuje práci s heterogenní třídou Římská 1. Ještě si později budeme podrobněji specifikovat, že se tu věnujeme třem prvním zásadám desatera, to znamená zásadám, které označujeme jako 1, 3 a 10. Vyjasňujeme si to proto, že desatero jako takové obsahuje spoustu inspirace a spoustu postupů, které není možné obsáhnout v rámci jedné vzdělávací akce. Naznačujeme vám tady, že to, kde se potkáváme teď, je webinář Heterogenní třída 1, zaměřená na tři zásady, ale pokud vás toto téma zaujme a budete chtít být přítomni při vzdělávání nadále s námi, je možné postupem shledávat webináře Heterogenní třída 2, která se zaměří na zásada 2, 6 a 9, a Heterogenní třída 3, která se zaměří na zásady 4, 5, 7 a 8. S tím, že zatímco během dnešního dne budeme hodně hovořit o utváření pozitivního třídního klimatu, tak při webináři zaměřeném na Heterogenní třída 2 budeme komunikovat o dostupnosti výuky pro všechny žáky. A třetí modul Heterogenní třída 3 se zaměří na diferenciaci výuky. Zároveň vás velmi stručně seznámíme s tím, že celé to vzdělávání, kterého se teď účastní,
Postupuje v několika modulech, zatímco o práci s metodickými materiály, to znamená s heterogenní třídou a desaterem, jsme již hovořili. Video ze školy jste dostali do svých mailových adres a můžete pracovat. Nyní jste přístupni na kazuistickém webináři, tak vás chceme jenom upozornit, že po kazuistickém webináři budete moc být ještě účastníky dalšího vzdělávání, kde budeme o práci s heterogenní třídou hovořit v malých týmech. A poslední modul, který vám nabídneme ze strany NPI, je prezenční seminář na krajském pracovišti. Veškeré informace k dalšímu vzdělávání, k termínům i k obsahu samozřejmě naleznete na NPI stránkách. Tak, to byl ten úvodní vstup, velmi teoretický a velmi povídavý z mé strany. Zakončíme ho prosím posledním pohledem, kde bychom si jenom připomněli, jaký přínos pro učitele očekáváme ze vzdělávání, na kterém jste teď účastni. A samozřejmě i jaký přínos pro žáka očekáváme. Přínos pro učitele je jasný, odpovídám tím teď i na otázku, která se v chatu objevila od kolegy vyučujícího matematiky. Opravdu jsem přesvědčená o tom, že schopnost vést pestré kolektivy bude v budoucnu zásadní pro přípravu vhodných podmínek pro realizaci výuky, ale že bude i dost nezbytná pro zachování psychické pohody nás učitelů a i pro posilování pedagogického sebevědomí v učitelské praxi. A o tom, jaký přínos můžou metodické materiály přinést, tak o tom si společně budeme povídat nad videí, které nás čekají. Dovolím si zakončit první fázi našeho webináře. Byl to teda vstup, který byl spíše prezentací pomůcek a metodické podpory pro práci s heterogenní třídou ze strany NPI. Takže můžeme postoupit k druhé části našeho webináře a ten už bude hodně konkrétní, milí účastníci, protože teď už budeme hovořit o jedné konkrétní kazuistice, o jedném konkrétním příkladu a možná bych nevolila slovo příkladu, ale o jedné konkrétní situaci, tak, jak se s pestrou třídou pracuje v základní a mateřské škole v Libouchci. Úplně na úvod bych požádala paní ředitelku, zda by nám mohla říct několik slov o své škole, základní a mateřské škole, a představila nám ji velmi stručně se zdůrazněním toho, jak pestrá je třída, s kterou pracují. Tak naše škola je plně organizovaná, je tam 9 ročníků a uvědomila jsem si, že plně naplněné třídy nejsou jen na druhém stupni, tak jak jsem se domnívala, že to je vzhledem k tomu, jak je náročná práce na druhém stupni v některých třídách, ale i první stupeň máme hodně obsazený, takže těch dětí je tam až 26. Ve třídě, kterou uvidíte, je v tuto chvíli 24 žáků. A není tak naplněná, jak uvidíte ve videu. Složení těch není naplněná ve videu tak, jak je skutečně naplněna, když jsou všichni ve škole. A složení těch tříd je velmi pestré. Máme tam děti z cizojazyčného prostředí, máme tam děti nadané, mimořádně nadané. Máme tam děti s potřebou podpůrných opatření. Se všemi se snažíme pracovat a snažíme se jim vytvářet takové prostředí, jaké potřebují a takové podmínky. A snažíme se ho vytvářet bez ohledu na to, v jakém oboru to je a v jakém předmětu to je. A co nás, o čem hodně přemýšlíme, o tom, abychom tu pozitivní zkušenost z prvního stupně dokázali přenést mezi všechny kolegy na druhý stupeň, takže rozumím tomu dotazu pana učitele matikáře, že to bude určitě náročné v matematice v 8. 9. ročníku. Ale jak jste říkala, musíme se s tím všichni poprat. Děkuji moc. A abyste nám přiblížila naši školu, paní ředitelko, dokázala byste nám říct nějakou vizi, prioritu, na kterou se teď ve vaší škole zaměřujete? Tak naše vize je o tom, že míříme ke spolupráci a vzájemnému respektu a o vytvoření pozitivního klimatu ve třídě a v celé škole, tak aby se nám to dařilo od první až do 9. třídy, což teď vnímám jako velký úkol. Takže to si myslím, je to i naše vize školní, kterou jsme tvořili v rámci pedagogického sboru.
Přejeme si, aby vzdělávání bylo pro všechny u nás společným zážitkem. Tak to je taková vize, snad jednou splnitelná. Děkuji. Děkuji moc. Takže už všichni víme, jak se asi učí na základní a mateřské škole Libouchec. A pojďme teď společně vstoupit do výuky. Než do ní vstoupíme, ještě jednou zopakuji ten obsah našeho webináře a obsah toho vzdělávání, které nazýváme heterogenní třída. Jedna je v tom, že jsme vybrali z desatera, které jsme vám představili, tři konkrétní zásady. S tím jsme přijeli do Liboucha, abychom natočili část výuky, ale tyhle tři zásady samozřejmě chceme teď probrat také společně s vámi, vrátit se s nimi, zamyslet se nad nimi a případně i nad nimi diskutovat. Takže tou první zásadou, o které my budeme teď společně hovořit a na kterou se budeme soustřeďovat, když budeme společně nahlížet do výuky paní Aleny, je, zásada jedna spočívá v tom, dodržujme pravidelné rituály, které žákům navodí pocit my, a představujeme si, že dodržení téhle zásady by mohlo pro žáky představovat to, že by zažívali pocit sounáležitosti se svými spolužáky právě díky těmhle rutinním opakujícím se činnostem. Pokud se, milí účastníci webináře, chcete dostat přímo do textu této zásady na metodickém portálu www.zapojmevšechny, můžete využít buď chatu, který už vám Zona nazdílela, takže dostat se přímo přes link, přes chat, anebo prostřednictvím QR kódu přes vaši obrazovku. Pojďme si úplně na úvod naší diskuze říct, co to vlastně je rutina a co je to rituál. Možná to může působit dojmem, že z věci, která je obvyklá ve třídě, možná děláme věc příliš složitou. Pojďme si říct, že rutina je navyklé chování, které se opakuje u našich žáků v nějakých konkrétních situacích. Je samozřejmě, že rutina se ve výuce neobjeví sama od sebe. Učitel si ji nejprve vytipuje, děti učí s ní pracovat a potom už z ní může čerpat jisté benefity. A pokud se rutiny opakují nějak soustavněji a jsou napojeny na klima třídy intenzivněji, stanou se z nich rituály, s kterými učitelé dál pracují ve výuce. Jaký to může mít přínos pro učitele a pro žáka? Pro učitele je ten přínos ve snazší organizaci výuky. U žáků je ten přínos v tom, že si mohou navzájem cítit jako jedna parta, jako jedna třída, kteří mají něco dohromady společné. Učitelům i žákům to umožní předvídat situace, které ve škole, ke kterým ve škole dochází, a také se lépe orientují v procesu výuky. Ale no, napadá vás ještě nějaký přínos z toho, když v výuce hodně pracujete s nějakou strukturou a nějakými opakujícími se činnostmi? Nezapomněli jsme na něco? Napadá mě jistota určitě, že ty děti mají jistotu, co se bude dít. Je to pro ně taková bezpečná situace vlastně. Děkuji. Podívejme se teď společně, co my detekujeme a cítíme jako takové typy zavedených rutin a rituálů. Může to být například společný pozdrav, společný úvod nebo závěr hodiny. V našich videích uvidíte několik takových možností, aby určitě ze své praxe se setkáváte s tím, že takovou společnou úvodní rutinou může být nějaká pohybová aktivita, komunitní kruh, orientace v rozvrhu nebo dokonce nějaká třídní písnička. Mezi ty rutiny patří například i způsob, jakým žáci žádají o pomoc, pokud se ztratí v hodině, potřebují upřesnit výklad nebo zadání. A tady zase určitě máte nastavené zvednuté ruce, semafory, nějaké typy gest. Je jasné, že rutinní je i využívání aktivit po skončení činnosti. My se o tom budeme bavit v konkrétní celé zásadě desatera, která se vztahuje ke kotvícím aktivitám. Rutinní může být zadávání úkolů formou kartiček, barevně gradovaných úloh, prostřednictvím mazacích tabulek a tak dále. Velkou rutinou je práce s třídními pravidly, od jejich vymezení po jejich nácvik pro postupy při nedodržení. A samozřejmě, že rutinou záležitosti je poskytování reflexe učitelem.
Tím jisté rutinní záležitosti nekončí, můžeme rutině používat i postupy, které směřují k sebehodnocení žáků, ať už gestem, piktogramy nebo pohybem, přerušení práce učitelem, práce s portfolii, způsob sdílení emocí, oznamování přestávky nebo i využívání prostoru. Výčet je velmi široký, ale přesto se domnívám, že by mý kolegyně dokázali doplnit ještě další, na které jsme zapomněli a které využívají a s kterými mají velmi dobrou zkušenost. Napadá vás něco, co nám tu ještě chybí? No, já si myslím, že by tam mohly patřit i týdenní plány, které jsou takovou rutinou, kterou jsme zavedli letos na prvním stupni, kdy je to taková kotvící záležitost nejenom pro ty děti, ale i pro rodiče. A kdy vlastně dostanou na začátku týdne plán a děti s ním pak v závěru pracují při sebehodnocení v závěru týdne. Takže to bych doplnila na sebe. A během toho týdne taky napadl právě ten týden, že máme rutinu vlastně v tom, co se který den odehrává. Takže oni vědí, že v pondělí máme vždycky ranní kruh, kdy si povídáme, vědí, že třeba domácí úkol máme vždycky v pondělí a v úterý, že na výuku ven chodíme ve čtvrtek, že čtenářská dílna je v pátek a to je prostě vždycky takhle daný pořád stejně. A to vědí a funguje to skvěle. Protože už vědí, co mají čekat, co bude, mají se na co těšit a hlavně to funguje skvěle i v té přípravě potom. Děkuju, ale z toho, co říkáte, těch akcí, ten výčet je hodně široký, tak je jasné, že to zavedení těch rutin není úplně jednoduchou záležitostí. Není to s počátkem školního roku ze dne na den, ale je to nějaký proces, který máte nastavený na delší období. No, zavádíme to asi s těma týdenníma plánama. Jsme do toho vklouzli jako docela rychle, si myslím. Ale je teda pravda, že to potom jako dopilujeme, aby to fungovalo, že jo? Máme nějakou představu, kterou začneme samozřejmě a něco se ukáže časem, že to úplně nevychází, tak jak jsme si to představovali, takže to chce čas samozřejmě. Než je to i pro učitele rutina, tak uteče nějaký čas. Tak učíme se my i děti. Děkuji. Je to tak. Děkuji velmi. A my už jsme postoupili ke konkrétní ukázce z vyučovací hodiny. My teď společně navštívíme Alenu v její třídě. Bude to kratičká ukázka, která bude trvat asi 2 minutky. A potom si dovolíme doptat se ještě na některé věci a budou mít prostor i kolegové, kteří jsou s náma připojení, se na některé věci doptat a nebo nám dát své zkušenosti a inspirace. Nám začala hodina matematiky. Já vidím, že na mě všichni koukáte, že mi nasloucháte. Co dneska budeme dělat ohledně matematiky? Začneme tím, že si procvičíme sčítání odčítání do 20 pomocí čísla, které máte připravené na lavici. Já vidím, že už má někdo seřazeno. Kdo má seřazeno, tak už se mnou může hrát hru. Myslím si číslo. Když ke svému číslu přičtu 4, vyjde mi 12. Osm bylo správně. Výborně. A máme zase domluvu. Ukazujeme výsledek až plesknu. Výborně. Tak, to byla úplně kratičká ukázka z matematiky. Viděli jsme v ní takovou rutinu na začátku hodiny, komunikaci s žáky, viděli jsme tam i nastavení pravidel pro tu spolupráci. Je jasné, že se práce s tou první zásadou budou promítat i do dalších ukázek, protože se velmi těžko oddělí jedna věc od ostatních. Ale já bych se vás přesto zeptala, vy tady používáte nějaké postupy v hodině matematiky. Chtěla bych se zeptat, jestli stejné rutiny potom používáte i v jiných předmětech, jestli teda tu organizaci výuky máte zavedenou přibližně podobně i v další výuce, anebo jestli máte něco, co je zavedené jenom pro matematiku, něco jenom pro češtinu a něco jenom třeba pro výchovy.
Ne, funguje to stejně ve všech těch předmětech. Ty rutiny jsou vlastně pro mě a pro ty děti, myslím, že to je právě nejvíc přehledný, že to je ve všech těch předmětech vlastně hodně podobný. Ten úvod na hodiny, jestli to je čeština, jestli to je prvouka, matematika, je to jedno. Na začátku jsou takhle, si řekneme ty informace, vědí, co bude následovat během hodiny. A třeba i ta aktivita, která je teďka udělaná v matematice, tak ji používám úplně stejně třeba v češtině nebo v prvouce, ale nemají kartičky s čísly, ale ukazují něco jiného, třeba barevné kartičky s odpověďmi, nebo na bílé tabulce odpověď. Takže prochází to jako celým tím vyučováním. Dobře, a to znamená, že i postup zavádění těch rutin je obdobný. Možná bychom si teď postoupili k checklistu. Checklist, tak jako tady vidíme na slajdu, je to, co jsme si představovali v úvodní fázi webináře, že pokud učitel chce zavádět některou z těch zásad, může využít nějakého rozkrkovaného postupu. A mě by teď, Aleno, zajímalo, když teď před sebou vidíme ty jednotlivé postupy, možná, že mezi učiteli je nějaký učitel, který si řekne, že si v tom udělá nějaký pořádek a prostě si teď vlastně rozmyslí, že to, co v té výuce opakuje, nemusí být vždycky doplně dobře promyšlené, že mu tu organizaci neusnadňuje. Takže tady máme ten první bod checklistu, kterému by se učitel měl věnovat, to znamená rozpoznat situace, které jejíž opakování je ve prospěch většiny žáků. Jak jste by tohle třeba dělala? Takových situací, které můžete ve výuce zopakovat, je mnoho. Kde byste si řekla, že tohle je to, ta rutina, kterou když budete opakovat, tak vám to usnadní práci, žákům to usnadní orientaci ve výuce a obě, vy i žáci, budou spokojeni? No, nevím, jestli je přesně nějaká fáze, kdy si tohle to řeknu. Já si spíš myslím, že to na těch dětech prostě vyzkouším, když nám to funguje. A vím, že to je přínosný, tak někdy něco nefunguje úplně hnedka. Ale když já jsem o tom přesvědčena, tak to prostě zkusíme znova a opravdu. A funguje mi výborně to, když to děláme právě jako ve více těch předmětech, že ta rutina se nastaví rychleji. Kdybych to dělala jenom v matematice, tak se to nastavuje určitě pomalejš. Ale tím, že to prochází těma ostatníma předmětama, tak je to rychlejší to nastavení. Ale vyloženě, že bych jako rozpoznávala. Myslím, že to je těma zkušenostma, který už člověk má. Prostě samozřejmě se mi něco, jako učitel si někde něco přečtu, nastuduju, líbí se mi to, zkusím to a řeknu si, jestli to funguje prostě v té třídě, jestli to pro nás, jestli to je, já z toho můžu být nadšená, ale v té třídě to nefunguje najednou. Tak si to zkusím pozměnit a když bych věděla, že to dál nefunguje, tak to zkusím něco najít jiný. Takže pozorujete děti, říkáte si ano, to je ono, dobře určitě, na to reagují, pomáhá mi to ve výuce a oni jsou lépe orientovaní. A potřebuji vědět, že z toho mají radost, že je to baví, že to chtějí taky dělat. Že to baví vás oba. No, určitě musí, jinak to nefunguje. Dobře, děkuju moc. Díky. Já se teď zeptám Zony, zda se k té první zásadě objevil v chatu nějaký dotaz, jestli tam má někdo nějaké doplnění, nějakou radu, jak on sám to ve výuce dělá, co se mu osvědčilo a co je výborný postup, který chce sdílet s ostatními. Zatím vyloženě takové ohlasy tady nemáme, ale paní učitelka tady potvrzuje, že problematika heterogenních tříd je aktuální, že téměř každá třída odpovídá této charakteristice, a aby mohli učitelé opravdu zodpovědně přistoupit k potřebám jednotlivých žáků, tak považuji za potřebné, aby se snížil počet žáků ve třídě, zlepšila materiální vybavenost škol, nejen počítačová, aby třeba mohli využívat jazykové kurzy pro děti s odlišným mateřským jazykem, příchozím na druhém stupni a podobně, ale proto myslím, že určitě ta možnost je a probíhá. Děkuju. Takže nikdo z kolegů s námi zatím nechce sdílet svůj oblíbený postup, který mu funguje, který baví jeho i děti. Jedna paní učitelka se tady vyjadřuje, že první stupeň jsou pravidla, rutina a denní drill. Děti přesně vědí, co mají dělat a pak vidí výsledky. Dobře, děkujeme za komentář. Děkujeme. Martino, doplníte. A mě tak napadlo, že vlastně my využíváme při těch vícepočetných třídách dělení hodin, kde se snížíme až do možností pH maxu, prostě počet žáků v těch hodinách. A nám to teda jako škola výrazně pomohlo. A
to nastavení financování, takže ty skupinky jsou 13 členy a podobně, a tam už je ta práce úplně jiná, než když je ta třída plná. To znamená, že si dovolíte dělit nejenom na jazyky, ale na jiné předměty. Ano, dělíme i na jiné předměty. A potom ještě k tomu, co říkala Alena o tom, nebo o čem jste se bavili, o těch rituálech a nastavení rituálů. Hodně je přínosné, když se třeba jde podívat kolega nebo kolegyně do hodiny a domluví si s učitelem, že chtějí vysledovat, jak ty děti reagují. To, co ten učitel třeba nevidí v rámci té hodiny, tak může ten, který se jde podívat na výuku, vysledovat pro toho svého kolegu a pak to třeba rozebrat v rámci metodického sdružení, jestli je to pro ně přínosné nebo není. Tak to se třeba snažíme taky dělat, že si domlouváme, co vlastně vypozorovat v té hodině, jestli je to osvědčený rituál nebo není, ale týká se to i dalších věcí. Děkujeme za doplnění. Tak zdá se mi, že můžeme opustit první zásadu, že je jasné, že s tím mají učitelé zkušenosti, že s tím pracují a jsou přesvědčeni o tom, že to je věc, která ve třídě funguje. Tak děkuji za to. Zona se ještě nadechuje, to znamená, no, že to má... Máme tady dotaz, paní učitelky, v jakém časovém horizontu jsou schopny si tento rituál zažít děti, které jsou pomalejší? Tak mohu se zeptat Aleny. Já si myslím, že každá třída je prostě jiná, ale já nějak mám pocit, že děti na tom prvním stupni prostě ty rituály vlastně vyžadujou. Tam to není takový problém to nastavit. Nikdy jsem neměla problém, prostě se to rozeběhne týden, když to tak třeba řeknu, další týden to zopakujeme a už to najednou jako funguje. Problém je návrat po delší nemoci. Tak to třeba zase tak se do toho dostat zpátky, ale... Takže... Ta skupina dělá dost těch dětí. Hmm. Ne každý, ale ono se to potom sjednotí, celá ta třída prostě. Takže vrstevnické učení... Funguje. Funguje. Děkujeme. Děkujeme. Dovolíme si opustit zásadu 1. Zásada 1, ještě připomenu, se vztahovala na aplikaci rutinních a rituálních situací ve třídě, to znamená na to nastavení struktury tak, aby žáci byli orientováni v tom, co se děje, co se bude dít, předvídali a zároveň se přitom cítili jako součást nějakého týmu třídy a tím se také posilovalo to pozitivní klima ve třídě. Před námi je zásada číslo 3. Zásada číslo 3 v našem desateru NPIČR je zásada, která nás vede k tomu, abychom upravili pracovní prostředí tak, aby umožňovalo otevřené vyučování. Pokud někdo chce teď se víc ubezpečit v tom, že téhle zásadě dobře rozumí, tak nahlédněte spolu s námi na www.zapojmevšechny, kde je vymezená tahle zásada, ale je tam spoustu praktických tipů o tom, jak se pracovní prostředí může upravit pro otevřené vyučování, ale jsou tam k dispozici i další inspirace a další zdroje. Jako přínos pro žáky při naplnění téhle zásady jsme si definovali vizi, že pokud bude naplněna zásada číslo 3, žáci mohou často pracovat na místě, které je pro zvolený způsob práce nejlepší a nejvhodnější. Důležité asi je na úvod definovat, co rozumíme pod pojmem otevřené vyučování. Ta zásada říká, že připravujeme prostředí takové, aby bylo možné realizovat otevřené učení. Otevřené učení je postup, který je spojený s moderní pedagogikou a vede učitele k tomu, aby žáky pracovali tak, aby byli žáci odpovědní za své vlastní učení. A snaha učitele je co nejvíce vést žáky k učení i k hodnocení vrstevnickému. Samozřejmě, že i směr otevřeného vyučování se stejně jako zásada 1 projeví na pozitivním klimatu třídy a to je cíl a náplň, ke kterému v našem setkání směřujeme. Je jasné, a to už tady zmínila i paní ředitelka a paní učitelka, že způsob, kterým VZŠ Liboucheč pracují, to znamená týdenní plánování, je postup, který koresponduje s principy otevřeného vyučování, protože ten princip otevřeného vyučování směřuje žáky k tomu, aby byli odpovědní za své vlastní učení. To znamená, aby si volili tempo výuky, aby se mohli navzájem hodnotit, aby mohli volit i metodu, kterou se chtějí učit.
Tak, jak jsem to nanesla, je zřejmé již na první pohled, že pokud se nám podaří hodině postupovat prvky otevřeného vyučování, tak je to věc, která žákům přinese velká pozitiva. Ale samozřejmě, že pokud se učitel dokáže zdokonat v pedagogických postupech tak, aby takhle vyučoval, tak benefity z toho čerpá také. Vidíme dobře v naší prezentaci, že považujeme za důležité, že při aplikaci otevřeného učení učitel získává s naší kontrolu nad děním v celé třídě. Žákům jsou nastaveny lepší podmínky pro práci ve vlastním tempu a že je možno si společně plánovat výuku. Takže to, co před sebou vidíte, vypadá velmi idylicky. Otevřené vyučování nám přináší jenom přínosy, ale já se Martino a Aleno zeptám, na jaká rizika realizace takové výuky narážejí, setkali jste se s nimi a kde jsou vůbec pro ty mantinely pro to otevřít tu výuku a nechat žákům velký prostor pro její nastavení procesu výuky z její strany? Myslím si, že to souvisí s tou rutinou. Dost o tom teď diskutujeme. Že když se to daří v rámci prvního stupně, kdy mají děti jednu paní učitelku nějakým způsobem realizovat, tak velký problém je potom při přestupu na druhý stupeň, kdy se střídají učitele. A kdyby bylo potřeba, aby postupovali všichni stejně, tak tam si myslím, že je takové riziko toho přenosu potom na druhý stupeň. Protože když to některý učitel realizuje a jiný vyučuje třeba frontálně, tak je velký problém potom nějak u těch dětí nastavit ta pravidla a dovést je k tomu, že jsou sami zodpovědní za to, jak se budou v té hodině chovat a jakým způsobem pracovat. Takže tam je úskalí. Děkuju. To je pravda. To na tom prvním stupni máme určitě jednodušší. Že ty děti se na to rychle navyknou a vědí vlastně právě, co očekávat a očekávají tohle a vědí, co mají dělat. A je jedno, jaký to je předmět, ale úskalí, no těžký je to hlavně v tom, že to je vlastně ten počátek, to nastavení celý, to je náročný pro učitele určitě. A jo, možná rizika tam jsou asi, vidím v tom, že ne všechny ty děti, může být dítě, které jako nechce tohle. Takhle dělat, jakože tam má tu zodpovědnost sám za sebe a že bude vždycky hledat tu snažší cestu. Nebude vlastně mít, tak jak my si to idylicky představujeme, že by si měl vzít tu třeba těžší práci, protože si myslíme, že by to mohl zvládnout, ale on si bude volit schválně jako tu jednodušší cestu. Ale je fakt, že tam si zase myslím tím, jak je to rozdělený, tak člověk, opravdu ten učitel má větší přehled potom nad těma dětma. A může, má zase jako ty možnosti s ním individuálně mluvit, s tím dětem. A mně se to ale párkrát třeba stalo, spíš záleží jako na mně se to nestalo, že bych měla takový dítě ve třídě, ale spíš, že některý den takový mají a to respektuju. Že mají den, kdy prostě nechtějí zase tak úplně moc pracovat a volejí jednodušší práci pro ně, jenom opakovací třeba. Děkuju. Pojďme se společně podívat na osvědčené typy, které jsou vhodné pro otevřené vyučování, protože o tom se spolu také budeme bavit. Teď už posuneme trošku to téma otevřeného vyučování do zajištění nějakých prostor, ale ono to hodně s realizací otevřeného vyučování souvisí. My si tady navzájem budeme sdílet zkušenosti, které učitelé s realizací otevřeného vyučování a teda s uplatňováním té naší třetí zásady desatera mají. To znamená, že ve svých třídách zřizují individuální pracovní místa pro žáky s nějakým obtížným soustředěním, zřizují stálá místa, kde jsou k dispozici pomůcky, knihy, hry, počítače, zrealizují relaxační koutky, kde samozřejmě musí být nastavená pravidla pro využívání takových relaxačních koutků, upravují vnější podmínky ve třídách. Samozřejmě, že upravují i podmínky tak, aby se mohlo ve třídách pracovat s nějakým specifickým umístěním, aby se mohlo pracovat v hnízdech, aby mohli sedět žáci nejenom frontálně, ale mohli pracovat i ve stanovištích. Učitelé hledají různá uspořádání lavic, ať už je to do tvaru písmene U, rybí kosti, motýla a tak dále, aby umožňovali žákům pracovat vždy na jiném místě, ale pro něho to nejvhodnější.
A samozřejmě, že i mění místo, prostor během průběhu dne, aby žák mohl pracovat tu vzadu na koberci, tu v rámci komunitního kruhu vepředu, tu, aby mohl pracovat ve svém individuálním místě nebo v některých případech i na chodbách nebo mimo budovu školy. Takže to jsou ty postupy, které z praxe, ze školské praxe známe a víme, že jsou provázány s realizací otevřeného vyučování. Napadá vás, Martino a Aleno, něco, na co jsme zapomněli? Mě asi nenapadá ne. Nic, jen jsem si vzpomněla na naše učení venku, že to vlastně to je neomezeno prostorem, že tam to je příjemné. To jo, to je perfektní. Jako jednou týdně chodí první až třetí ročník na učení venku, kde děti si nosí batůžek a tam mají potom učitelé prostoru dostatek. Celou vesnici. Dobře. Takže to je to, co se osvědčilo. Jsou i nějaké úpravy pracovního prostředí, které se nám neosvědčily? Nějaké postupy, které výuku zkomplikovaly, žáci je nepřijali, vedlo to spíš k nějakému zmatku než usnadnění výuky? Asi ani ne. Já třeba, když vidím lavice do U, tak to se mi třeba mě osobně neosvědčilo. To nemám ráda. My radši máme hnízdečka, ty se mi osvědčily, ale spíš kvůli tomu, aby se furt s těma lavicema jako nehýbalo a diskutujeme radši v kruhu na koberci. To mám třeba takhle, že už jsme se takhle navykli. Takže jestli tomu dobře rozumím, tak mít tu metodu a ten cíl výuky a k tomu pak přizpůsobit to prostředí té třídy, ne, že to uspořádání té třídy vlastně vyvolává to, jak pracovat. Ten postup je opačný. Dobře, děkuju. Já bych k tomu jenom dodala, že ne všechny učebny máme tak rozlehlé a s takovou možností, že bohužel to tak není, i když bychom rádi. Postupně upravujeme, probouráváme se do kabinetu, ale někdy je to prostě problém kvůli prostoru si vytvořit tu třídu také, aby se tam to otevřené vyučování dalo realizovat. Takže jsme... A já předtím jsem měla vlastně třídu, která byla menší, ale zase jsem tam měla menší počet dětí, takže jsem začínala realizovat takovou výuku a vlastně, když se mi ta třída zvětšila, tak už jsem ji vlastně plánovala i s tím, že takhle učím a takhle chci učit i při tom počtu, takže to nebyl už problém. Člověk to vlastně myslel od začátku, když se ta třída dělala. No. Děkuju. Takže nahlídneme teď společně naspátek do hodiny matematiky. Budeme počítat do 100, podíváme se, jak zatímco ta předchozí ukázka byla nastavená pro frontální výuku, tak teď už začínají děti spolupracovat víc spolu ve dvojicích, takže se nám tu začíná promítat vrstevnické učení a paní učitelka v téhle ukázce využívá taky různých prostor ve třídě, ale s velkým rozmyslem a s konkrétním cílem. Vrhneme se na procvičování čísel do 100. Budeme počítat po jednotkách. Kdo začne? Ráďa začne. Kam to pošleš, Ráďo? Na stranu hodinových ručiček. 1, 10, 0. Výborně. Do dvojice vám tabulku. Připravte si mazací fixky. Tak si vezmu a já vezmu. Budu diktovat čísla. Budete se střídat v těch dvojicích. Tak. Jednou to číslo vybarví jeden, po druhý. Jo? Pravidelně se střídáte. Ten, kdo nevybarvuje, dělá co? Kontroluje, výborně. 26. Výborně, vidím, že kontrolujete, to je dobře. 76. Kontrolujte.
Mezi číslem 5 a 6 si udělejte 8. Mezi číslem 5 a 6 si udělejte 8. A dokreslíme náš obrázek, aby byl o sobě souměrný. A zase se střídáme. A kontrolujeme. Tohle je vyvernit já. Ne, ty z toho jsi to měla vyvernit ty. To je no. Není to nic nesmí. Tohle si měla říct já. Co tam mám? Tam ne, tady to udělej. A já vidím, že Eda a Nikol Tája už hrají šporky, když jim zbyl čas. Pojďte mi ukázat, ukažte mi všichni ty domečky, jak vám hraješ. My jsme taky hráli šporky. Tak, první ukázka a podíváme se ještě na ukázku druhou. Tentokrát budeme počítat, sčítat a odčítat po desítkách, ale posuneme se ještě dál, to znamená, nebudeme už pracovat ve dvojicích, ale budeme pracovat skupinově. Minulou hodinu jsme zjistili, že pro nás není problém doplnit řadu čísel do 100. A proto jsem si pro vás tuhle hodinu připravila, že si procvičíme sčítání a odčítání desítek do stovky. Číslička máme vyrobená z předešlých hodin. Ty mi známe, ty jsou vaše. Dám je do prostředka. Co uděláme? Už to víte. Vezmeme si kartičku, přečteme číslo, ukážeme to a pak řekneme, kolik to má desítek a kolik to má jednotek. Výborně. Kartičku ukážeme ostatním. Proč? Protože, aby jsme ji viděli ty, co nám to kontrolují. Dobře, aby ostatní nám mohli zkontrolovat, jestli říkáme správné číslo. Výborně. Kdo začne? Elenka může začít. 49. 4 desítky a 9 jednotek. 57. 5 desítek, 7 jednotek. Dobře. 98. 8 jednotek a 9 desítek. A teďka vyzkoušíme seřadit ta čísla tak, jak mají za sebou. U tabule. Až zazvoním na zvoneček. To bude signál, že se můžete jít řadit. U tabule je nejnižší číslo a u zdi je nejvyšší číslo. Eda by to zvládla zkontrolovat. Tak Edo, já si to znovu jistu tebe. 26, 36, 43, 49, 57, 98. Je to v pořádku. Výborně. Čístice mi pojďte dát na skřínku ke zvonečku a můžete si sednout do lavice. Jako máte číslici? Máte na lavici. Co to je? Co to tam máte? Výsledek. Výsledek, výborně. Já mám tady příklady. Za chvilku rozházím po koberci. Večerníček. Na večerníčka si zahraju, přesně tak. A vy budete chodit, ale ne všichni. Hlídač zůstává v lavici, přesně tak, Tájo. A teďka mi řeknete, co bude dělat hlídač? Bude hlídat, jestli přinášejí správný příklady k tomu tak. Výsledku. Zapisovatel, vezme tabulku a teď si ve skupině domluvíte, jak ohodnotíte svoji práci. Zapisovatel, aby ukazují smajlíky, já vidím, že tím skupinkám, kterým se to povedlo seřadit, tak se usmívají smajlíci. Téhle skupince se to celé nepovedlo a máte rovnou usmívku. A víte, v čem byl problém? Co jste dělali? Dělali jste něco špatně v té skupině?
Dělali jste tu práci správně? Tak proč máte rovnou pusinku? My jsme jestli jste to zvládli poskládat, o to tady nešlo, ale jestli jste zvládli spolupracovat tak, jak jste měli, a jestli jste dělali to, co jste bylo zadáno. Bylo to tak, dělali jste to. Tak, děkuji za ukázku. Děkuji paní učitelce za to, že si nás pustila do třídy a mohli jsme tam s ní nahlédnout. Stále si ještě pohybujeme v zásadě číslo 3, to znamená připravujeme prostředí pro otevřené vyučování. A pokud jsme o tomhletom pojmu mluvili před zvednutím ukázky, tak jsme mohli teoretizovat a říct, co všechno do toho patří, ale myslím si, že po té, co jsme nahlídli do výuky matematiky, tak si už umíme mnohem jasněji představit, co všechno můžeme pod tenhle pojem zahrnout. Viděli jsme, že žáci spolu spolupracovali, viděli jsme, jak spolupracovali ve dvojici, viděli jsme, jak spolupracovali v týmu, viděli jsme, jak se navzájem hodnotí, viděli jsme samozřejmě i také, jak vy pracujete se zadáváním rutinních úkolů, takže jsme se vrátili k zásadě číslo 1. Vypadalo to jako velmi jednoduchá záležitost. Ráda bych se zeptala, teď už si umíme představit, jak s dětmi pracujete v těch dvou prvních zásadách ve druhém ročníku. Jak se ten váš způsob práce změní u žáků v ročníku 5? Je ta práce už jiná, anebo pracujete pořád stejným způsobem? Pořád stejně. Pořád stejným způsobem. Takže i ti žáci před nástupem puberty dobře reagují na to, že mají zavedené rutiny, dodržují zavedený způsob práce a pracují prostě podle pravidel, které vlastně od té první třídy nemusí se nějak zásadně měnit. To je nejlepší, že se to vlastně nastavuje v první třídě a potom už to běží až do 5. Tak to je fajn. To vypadá velmi, velmi pěkně. Tak nejtěžší v tomhle je opravdu ta první třída, všechno to nastavit a potom už člověk jenom sklízí. Jako když fakt to udělá všechno pořádně, pečlivě, tak to je potom paráda. No. Napadá mě, máte ještě nějaký oblíbený pedagogický postup, který jsme nestihli natočit, něco, co by spadalo do té kategorie, do těch zásad k rutinám a do těch zásad otevřenému vyučování, které jsme tady nemohli vidět a které by bylo fajn, kdyby tady ještě zazněly? Jako konkrétní příklad toho, co třeba děláme ještě, tak teď asi, ale velmi oblíbené jsou na čtenářské dílny, třeba v češtině. Kdy teda máme taky nastavená pravidla na čtenářskou dílnu, máme tam úvod té hodiny, kdy děti představují svoje knížky, mluví o nich a potom vědí, teďka máme nastavený zatím 15 minut čtení, kdy si každý čte sám ve třídě na místě, které si zvolí, nemusí mít po každý stejné místo, bere si svůj polštářek, udělá si prostě pohodlíčko, čte si a potom o těch knížkách zase mluvíme. A tam potom přidávám, protože plní nějaké úkoly, ale ještě teďka ne. Teďka jsme prenastavili ve druhé třídě čtenářské dílny, takže oni se teďka zvykají na tu rutinu. A potom ten závěr, tam budu přidávat to, co po nich budu chtít, aby se naučili v té hodině. Dobře, takže ještě ty na čtenářské dílny. Děkuju moc. Pojďme se teď společně vrátit k zásadě 3, k checklistu zásady 3. Poprosím Zonu, jestli by do chatu opět dala ještě jednou link na checklist. Kdo se chce dostat do checklistu rychlejší cestou, použijte QR kód. A teď před sebou vidíme 4 nějaké kroky, které by nám mohly pomoci k tomu, abychom dosáhli zásady číslo 3. A my vidíme, zásada číslo 1 je o tom, že můžeme pro žáka vytvořit individuální místo, pokud potřebuje pracovat samostatně. Vidíme jako krok číslo 2, že učitel zajišťuje nějaké stanoviště s volně dostupnými učebními pomůckami. To ve třídě v Liboušci bylo úplně snadno dohledatelné. Vidíme jako ten krok číslo 3, že učitel umožňuje pracovat žákům na místě, které je pro jejich práci nejvhodnější. Viděli jsme a uvidíme ještě v dalších videoukázkách. A zásada číslo 4, ta nejobtížnější k tomu opravdu při naplňování téhle zásady učitel teprve směřuje. Tak já se domnívám, že jsme řekli k zásadě 0.3, co jsme chtěli. Napadá vás ještě něco k doplnění?
Já teď ne. Takže zeptáme se kolegů, kteří jsou připojeni online, jestli mají nějaký dotaz na trojku. Opět bychom uvítali, kdyby nám řekli nějaké své zkušenosti, něco, s čím mají, co mají odzkoušené a co by bylo fajn, abychom věděli také. Tak to určitě, to určitě uvítáme. Tak poprosím Zonu, jestli je tu nějaký dotaz. Máme tady reakce na uspořádání pracovního prostředí ve třídě, že vždy záleží na konkrétní třídě, každému vyhovuje něco jiného a v průběhu výuky, že se paní učitelky nebo paní učitele snaží přijít na to, co je pro žáky nejvhodnější. Děkujeme. Systém hnízd mají velice rádi. V jedné škole tady píší, že se osvědčilo i utřídění lavic do U a je to perfektní. Je tady opět postesk na to, že při počtu 30 žáků jsou úpravy obtížnější. Rozumíme. A máme tady dotaz, jestli dokážete ohlídat, je to asi na paní učitelku nejvíce, že se každé dítě zapojí do výuky. Přistupujete zodpovědně k sebeučení, jestli přistupují děti zodpovědně k sebeučení a pracují? Můžu poprosit, ale... Já si právě myslím, že při tomhle způsobu učení mi to jde líp ohlídat je. Oni hlídají navzájem taky sami sebe vlastně. Když mají to vrstevnické učení, tak já spolíhám na to, že... Ale jako je fakt, že určitě na tom prvním stupni tohle funguje líp. Oni jsou do toho jako víc zabraní, oni chtějí pracovat, jsou namotivovaní rychle, tam ta motivace je dobrá. Ale myslím si, že mám větší přehled než při frontální výuce. A velkým pomocníkem je i to týdenní plánování, jestli se nepletu, protože pokud ten plán probíráte s tím žákem, chápu to tak, tak a no. Je do toho zapojen i zákonný zástupce, tak potom ta práce na mě působí smysluplnějším dojmem. Že ta individualizace těch výstupů je lépe. Jo, oni se hodnotí vždycky, ten týdenní plán, tak tam probíhá sebehodnocení a začínají k tomu přistupovat jako zodpovědně a vlastně se to ukázalo, když jsme teďka zavedli letos triády, třídní schůzek, jak ty děti ve druhé třídě na těch triádách vlastně je měly poprvé a jak se krásně dokázali jako ohodnotit a shrnout, co zvládli a stanovit si i ty cíle, co ještě chtějí, jako na čem chtějí pracovat, co chtějí dál zlepšovat. Takže na té třídě je vidět ta práce, což mě těší. Děkuji. A můžu se ještě zeptat na reakce zákonných zástupců na schůzky za přítomnosti svého potomka? No určitě kladné byly. Vlastně ve všech třídách celé škole byly kladné a paní učitelky byly kolikrát dojaté, co se na triádách všechno odehrálo, myslím pozitivního. Tak to byla i dobrá zpětná vazba pro mě, potom třeba mluvit s těmi třídními. A rodiče, pro ně to byla taky nová zkušenost mluvit v té trojici o dětech, o tom přístupu k výuce, ale měli jsme vysokou účast, takže v tom chceme určitě pokračovat. Bylo to poprvé a teď nás čekají v dubnu druhé triády. Děkujeme. Ano, bylo to malé odbočení, ale myslím si, že jsme pořád v tématu. Zeptám se kolegyni Zony, jestli se objevil další dotaz. Vrátíme se do konkrétní třídy, kterou jsme natáčeli. Píše tady paní učitelka, jestli bychom mohli popsat, v čem byla skupina ve videu heterogenní, že ona sama má ve třídě děti s vysokým nadáním, děti z Ukrajiny s jazykovými potížemi, nebo děti s velkými problémy se soustředěním, dítě s poruchou autistického spektra. Tak tady myslím, že bychom měli ještě dát slovo paní učitelce. Dobře, dáme možná drobné vysvětlení na úvod. Teď mluvím za realizační tým, který připravoval video. My jsme byli se školou v Libouci dohodnuti, jaké prostředí pro natáčení potřebujeme, ale tam nám do toho trošku vstoupila epidemie nemoci a ta třída byla vlastně oslabena, jestli se Eleno nepletu, o 10 žáků. 10 dětí tam chybí. O 10 žáků, což my jsme se vlastně dozvěděli,
když už bylo celé to natáčení naplánováno, takže ta třída, kterou vy teď vidíte, je trošičku jiná, než je ta obvyklá. Ale ty postupy, ta příprava na hodinu od paní učitelky byla stejná, jako by byla ta třída v nezměněném složení. A já teď jí dám slovo, aby to dovysvětlila už konkrétněji. Mm-hmm. Určitě tam jsou děti, které jsou cizojazyční, tam nemáme, ale jsou děti, které mají problémy, velké problémy se soustředěním. A jsou tam děti, které třeba zrovna v té matematice mají velké problémy a vlastně jedou trošičku pomaleji. Ale zrovna, já jsem to tam zmiňovala na začátku vlastně v tom rozhovoru, že zrovna tyhle děti z té hodiny vypadly. Úplně. Tam nebyly při tom natáčení. A máme tam teda i dítko, které opakuje roční. Taky. A my jsme se dohodli, že už tu hodinu zrealizujeme v tom módu a v té přípravě, kterou jsme měli nastavenou. A vlastně v tom videu to několikrát zdůrazňujeme, že tam ta různost těch dětí není tak zřetelná, jaká by byla při plné účasti ve výuce. Máme tady reakci ještě na tu naši odbočku k realizaci třídních schůzek formou triád, jestli je máte zavedené na prvním i na druhém stupni, nebo jenom na prvním? Na prvním i na druhém. A v srpnu jsme prošli školením, kde nám přednášeli lektoři, kteří sami triády realizují již 10 let, takže tam jsme se dozvěděli, čeho je dobré se vyvarovat. A myslím si, že to proběhlo dobře na prvním i na druhém stupni. Myslím si, že to teda souvisí s těmi zásadami, o kterých tady spolu mluvíme, že to tak jako se propojuje. Ano, takže... Děkuji, paní ředitelko. Zono, máme ještě nějaký další dotaz v chatu, nebo můžeme postoupit? Momentálně další reakce nemáme. Dobře, děkuji. Já jenom vybízím, pokud by někdo chtěl dotaz položit osobně, je možné zase zvednout ruku. Zona nám přidá informaci a můžeme spolu komunikovat napřímo. Pokud není žádný dotaz k zásadě 3, budeme ji pomalu opouštět. Ještě mě napadá jeden poslední dotaz, který se vztahuje k paní ředitelce, protože už jsme tady říkali, že si můžeme vymýšlet prostředí ve třídě opravdu s velkou fantazií, ale že jsme omezeni těmi podmínkami, které máme, a samozřejmě jsme i omezeni financemi, které pro případné úpravy tříd máme. To je otázka na paní ředitelku, protože mnohdy je vybavení tříd a zprostředkování toho prostředí tak, aby bylo otevřené, spojené s finančními náklady. Tak jestli třeba vy tu investici do toho přizpůsobení prostředí považujete za smysluplnou, jestli je pro vás nějakou realitou, protože zároveň běží digitalizace, badatelské aktivity, otevřené vyučování venku a tak dále. Tak podstatné je asi zvolit od každého trošku, aby se to tak prolínalo, postupovalo to kupředu. Co se týče prostoru pro otevřenou výuku, tam to máme tak, že každý rok se snažíme přizpůsobit jednu učebnu, nějakým způsobem ji otevřít. V tuhle chvíli už se nemáme kam probourávat, protože ve dvou třídách jsme odstranili příčky a otevřeli je o kabinet. Ale využíváme chodby a do budoucna s tím prostorem budeme určitě bojovat. Snažíme se teď o to stanovit si body, tak abychom se nechali zpracovat studii k rozvoji školy s tím, abychom využili každý centimetr té budovy a možná se i nějakým způsobem rozšířili. Ale myslím si, že to je prioritou poskytnout dětem ten prostor a nezůstávat jen v těch třídách, kde se vám opravdu ty lavice vejdou pouze na frontální výuku, a jinak ne. Ale myslím si, že se učitelé postupně učí využívat chodby, což je v té naší budově, která pochází z počátku, byla postavená na počátku 20. století. Tak tam jsou ty chodby prostorné a dají se využívat k výuce. Takže máme různé polštářky a děti mohou ve dvojicích, ve skupinkách pracovat i na chodbách. Ale učitel na to musí myslet, když připravuje tu aktivitu, že to nebude v lavici a bude to probíhat někde jinde. Tak může využít knihoven na chodbě, pingpongový stolu na chodbě, může malovat
na chodbě, případně i s dozorem učitele po stěnách. Ano. Je to tak? Může si zahrát na křídlo, ano, ve společné místnosti a tak dále. Ano. Zahrát karty a jiné společenské hry. Ano, děkuji. Přesně tak. Děkuji. Já opustím zásadu číslo 3 a čeká nás teď poslední zásada, kterou označujeme číslem 10. Ta se vztahuje k žádoucímu chování žáků. A přínosem při dosažení téhle zásady bychom viděli v tom, že by se u všech žáků ve třídě posilovala jistota a stabilita v chování. A tou cestou, která k tomu vede, je samozřejmě pozitivní ocenování jejich žádoucího chování. K tomuhle tématu opět se můžete dostat prostřednictvím linku v chatu, který vám už teď Zona posílá. Můžete se k tomu teoretickému vstupu dostat prostřednictvím QR kódu, který máte na svých monitorech. A jenom připomenu, že se dostáváte do seriálu elektronických textů na www.zapojmevšechny, k seriálu, který se jmenuje Práce s heterogenní třídou. A my se teď posuneme k tomu jednomu konkrétnímu bodu toho desatera, a to znamená k zásadě označené číslem 10. Přínos této zásady je asi neodiskutovatelný. Touží po něm učitelé, ale zajisté i žáci. Chtějí se učit v bezpečném prostředí, chtějí, aby byla realizovaná výuka bez rušivých momentů, aby se mohli na výuku soustředit jak žáci, tak učitelé, aby mohli spolu navzájem spolupracovat. Ten přínos je opravdu zřejmý. Teď je možná na místě odiskutovat, že my jsme své video natáčeli na prvním stupni ve třídě, která vypadala úplně bezkonfliktní, takže zeptala bych se paní učitelky, jestli to, že se děti v té třídě chovaly, mohla bych říct příkladně, tak jestli za to mohly neštovice, a to znamená to, že jich bylo méně, nebo jestli tahle třída pracuje takovýmhle způsobem i v plném počtu a i v nějakých výpjatějších situacích. Hodině určitě ano, tam vlastně neřešíme nějak zásadní problémy. Mám tam určitě dvě děti, které jakoby mají tendence narušovat hodinu, ale fungují na ně dobře pravidla. Takže stačí jenom jako upozornění na pravidla, která jsou nastavená a jako respektují je. S čím trošku bojujeme malinko, je teďka v souvislosti zrovna s těma neštovicema, jak ty děti dlouho chybí a vrací se a zase už chybí jako jiná polovina dětí a vlastně od těch vánočních prázdnin se takhle vracíme, tak je nastavit zpátky ten klid do těch přestávek, kdy jsou oni sami zodpovědní za to dodržování těch pravidel, i když já tam s nimi o těch přestávkách jsem, ale tam někdy můžou nastávat ty situace, kdy porušení dojde. Děkuji. Já se zeptám paní ředitelky, a co druhý stupeň? Tak na druhém stupni už ta motivace k tomu učení není vždycky tak vysoká. Takže tam to v některých třídách řešíme. I v době výuky snažíme se využívat asistenty, práci mimo třídu a nějakým způsobem nastavit spolupráci s rodiči. Tak aby to dítko vědělo, že jsme s rodiči na jedné straně, na jedné lodi, a že nějakým způsobem ta spolupráce je potřeba. Jedno lano, přesně tak. Děkuji. Podívejme se teď společně na některé osvědčené postupy při upevňování žádoucího chování. Opět jsou to inspirace, které čerpáme ze svých zdrojů, ale zároveň i ze zveřejněných zdrojů tuzemských i zahraničních. A když už jsme spolu říkali, že se i ty jednotlivé zásady desatera hodně propojují, tak tady zase vidíme, že osvědčený postup uvedený jako první nás vrací zase do té naší předchozí zásady. To znamená, že adekvátně upravené pracovní prostředí nám může usnadnit to udržování a upevňování žádoucího chování tím způsobem, že dobře upravené prostředí nebude klást bariéry žákům v procesu učení. Ať už je to, že by ztráceli kontakt s vyučujícím, neviděli na tabuli, neměli dostupné pomůcky a tak dále. Vracíme se
tu naspátek k nastaveným pravidlům, které se nám objevily už v zásadě k rutinám, ale zároveň jsme s nimi koketovali i při otevřeném vyučování. A tady je určitě jasná věc, kterou už máme asi všichni zažitou, že ta pravidla, která budeme nastavovat, musí být srozumitelná, dodržovatelná, vymahatelná, pozitivně formulovaná a samozřejmě nejlépe formulovaná společně s dětmi. A tady už jsme o tom i společně hovořili, že důležitý je plán nácviku nějakých pravidel a také mít samozřejmě stanovený i postup, který nastane, když nebudou pravidla dodržovány. A je třeba mít teda s žáky už informaci o tom, co se bude dít. To znamená, žáci musí být seznámeni předem s tím, co se stane. A ten další postup, mluvíme o tom, že je lépe odebírat výhody, které už jsou dopředu stanovené. Pravidelné oceňování žáků opět je věc, o které se mluví už dlouhodobě a myslím si, že už je to ve školské praxi velmi zavedené, to znamená žáka nějakým problémem schování chválit za jakýkoliv malý posun v jeho chování, teda směrem k tomu pozitivu. Vrstevnické hodnocení jsme zmiňovali v průběhu výuky zase s odkazem na nějaká nastavená pravidla. A samozřejmě, že všichni z nás už mají nastavené nějaké postupy při nežádoucím chování. Pojďme si tady třeba očima přelétnout jedno z nich, které je zakotvené v těch metodických textech a k zásadě číslo 10. A dovolím si stručnou zmínku o technice time out. Nebudeme tady prezentovat. Můžete se klidně prostřednictvím odkazu dostat do textu, kterém se všechno potřebné dozvíte. Opět mě napadá, jestli je tu něco, co nám tu chybí, jestli byste neměli nějaké další doplnění, jestli vás nenapadá, co by bylo dobré, aby tady zaznělo dřív, než vstoupíme do třídy na výuku matematiky. Jenom napadá, že my jsme v tomto školním roce zavedli to, že si sdílíme nežádoucí chování a to, jakým způsobem na ně učitel reagoval v jednotlivých třídách elektronicky, aby k tomu měli přístupy učitelé, kteří tam učí v té třídě, a abychom si předávali ty informace, co kdo řešil, jako co nejrychlejší cestou. A to si myslím, že je to vlastně napsané v těch postupech, v té prezentaci. A teď jsme se vlastně i domlouvali, že učitelé, kteří třeba řeší problémy třeba u mě ve třídě s dětmi, že by bylo fajn, kdyby se přišli podívat na moji hodinu a podívali se, že když my pracujeme na koberci, že prostě nám to funguje, tak třeba co z toho můžou čerpat. Okoukat tu rutinu a ta nastavená pravidla. Děkuju. A to předávání informací se asi bude vztahovat především na druhý stupeň, kde jsou učující střídají. Tak se možná vracíme. A na tom prvním, jsme jako vlastně ten nákup do té třídy určitě jde na obou těch stupních. Je přínosný určitě taky. Ale to předávání informací je potřebné spíš na druhém stupni, to určitě. A když tu hovoříme o zavádění pravidel, mluvíme o zavádění třídních pravidel, tak paní ředitelko, máte promyšlený nějaký systém, jak souvisí ty pravidla v těch třídách s těmi vašimi školními, nebo to učitelé sami tolerují a zapracovávají je tam? Jsou třeba od vás nějaké pokyny, co by se v takových střídních pravidlech mělo objevit? A není tam úplně co. Vychází to z pravidel, které máme nastavené pro celou školu, ale není jasně definované, co přesně se má v těch třídních pravidlech objevit, protože každá třída je jiná a každá potřebuje akcentovat něco jiného. Takže to už je potom na třídních učitelích. Co určitě chceme, aby byla pozitivně formulovaná. A to nám někdy dá práci si naformulovat. Protože jsme zvyklí vydávat spíš příkazy a zákazy. A teď mluvím jako obecně, ale třeba potom jdeme a bavíme se o těch pravidlech, jakým způsobem je tedy přeformulovat v některé té třídě, aby to bylo pozitivně. Aby to bylo nekřiku. Ano. Přesně, tak. Děkujeme. My se v videu, které nás teď čeká, tak v tom videu budeme moci nahlédnout na ta pravidla a tam jenom upozorním diváky, že je moc hezky vidět, že na tom pracovali děti, protože já to jenom upravila, aby to bylo čitelný. Způsob vyjádření je moc. Já myslím, že pedagogové to pochopí. Takže výborně, my
Pokud to můžu okomentovat, se v té matematice pohybujeme v těch učitelských kompetencích pořád dál a dál. Takže zatímco jsme předtím sledovali práci v týmu, tak teď bude matematika s tím, že si žáci budou moct volit své vlastní tempo práce. To znamená, posouváme se už k zásadě 4, kterou teda jsme se tu ještě nerozhodli prezentovat až k nějaké práci s gradací, ale pojďme nahlédnout společně opět do druhého ročníku. A do hodiny matematiky a učivo je číselná řada dosta. Až budeš mít doplněnou tabulku, otočíš ten papír a tam vzadu máme připravenou práci pro rychlíky. Jo, na našem místečku. Kdo by si chtěl odpočinout od počítání, tak jsou tady připravené tangramy pro vás. A kdo by chtěl naopak ještě procvičovat počítání, tak magické čtverce. Tady je kontrola k magickým čtvercům. Je to na vás, co si vyberete. Jenom připomínám magické čtverce přes folii. Máte ji vzadu. Musíme končit. Uklidte si svoji práci, uklidte práci navíc, která byla. A teď si vyměníte ve dvojicích ty papíry. A nebo jestli jste ve tři, tak udělejte kolotoč prostě, ať nikdo nemá ten svůj. A teď je vaším úkolem to tomu kamarádovi zkontrolovat. Podívejte se, jestli má správně doplněnou stopkovou tabulku. Kdo má zkontrolovanou práci kamaráda, tak mu ji ohodnotí smajlíkem. Usměváče, všechno zvládá kamarád. Není si jistý s rovnou pusinkou a ještě musí hodně procvičovat, ještě mu to nejde. Teresko, zvládlo Martin tu práci? Jo? Jo. Tak jakýho si zaslouží smajlíka? Usměváčka, jo, určitě jo, má všechno doplněné. Práci si založíme a dáme si ji do poličky, aby jsme si ji potom mohli založit do portfolia. Dneska jsme měli za úkol zjistit, jestli dokážeme doplnit stovkovou tabulku bez potíží. Pro nás to znamená, že pokud ano, tak můžeme pokračovat dál. Tak pojďte, stoupněte si ještě vedle své hlavice a ukažte mi, jak hodnotíte sami sebe. Zvládá, nezvládá. A já vidím, že máme všichni ruce nahoře. Pro nás to znamená, že jste s tím úplně 100%. Děkujeme, Aleno, za ukázku. Jsme rádi, že jsme mohli být u vás v hodině. Teď při zhlédnutí ukázky jsme se zase soustředili na zásadu číslo 10, ale určitě jste nás už vy, účastníci našeho webináře, prohlédli, že se ty jednotlivé zásady hodně prolínají a že to rozdělení do těch jednotlivých zásad je naše snaha o nějakou strukturalizaci a o tom, abychom to téma mohli řešit nějak postupně. Můžu vás, Aleno, poprosit ještě o nějaký komentář k té hodině. Vy jste tam pracovala teď hodně s nějakými gradovanými úkoly, celé to končilo sebehodnocením, kdy se žáci hodnotili. Pochopila jsem to tak, že to hodnocení je nezbytné, protože s žáky komunikujete, jestli už se můžete v té výuce posunout dál. Souvisí to tohle s nějakým týdenním plánováním, o kterém jsme teď mluvili s paní ředitelkou? Určitě, určitě jo. Jako stává se mi, i že mám nějakou představu, kterou napíšu do týdenního plánu a nemusí to tak být, ale zase je to o tom, že ty děti to vědí, protože věděli, že jsme dělali tyhle aktivity, ohodnotí se a ze začátku ty děti měly jako tendence samozřejmě furt říkat, že je všechno skvělé a báječné a že všechno nám perfektně šlo. Ale teď už opravdu v té druhé třídě, když to takhle děláme poctivě, tak vědí, že musí říct, ohodnotit se správně a správně si to nastavit, protože vědí, že pokud to není dobré, takže se na tom zastavíme a že ještě opakujeme, procvičujeme. Ostatní děti můžou dostat náročnější práce, které už to umějí, a když je ta skupina větší, tak už to potom rozděluju. No. Podle toho, kolik jich je těch dětí samozřejmě. Dobře, děkuju.
My se posuneme teď společně k checklistu zásady číslo 10. Vidíte ho před sebou, zase můžete přes chat do něj vstoupit nebo přes QR kód. A tady zase ten postup naplnění zásady 10 máme rozkrokovaný do 4 nějakých kroků. Ten krok první, o něm jsme už tady hovořili, že učitel si s žáky nastavuje srozumitelná, dodržovatelná a vymahatelná pravidla chování. Já bych se zeptala, Aleno, vy si rozhodně, když máte svou třídu od prvního stupně, jste si ta pravidla nastavila v prvním ročníku. Změnily se vám teď v ročníku druhé? Děti měly na začátku ročníku potřebu víc konkretizovat. Já jsem dala 5 základních pravidel, na kterých jsme se tak jako shodli právě tím, že jsme se bavili, jak by to teda ve třídě, co bychom chtěli a tak, tak na základě jako diskuze. Tak vlastně pro mě v první třídě bylo důležité, abych měla k tomu pravidlu, ke každému z 5 pravidel, aby byl nějaký piktogram, aby tomu rozuměli, že jo? Protože my jsme si jenom ukázali, oni věděli, ještě neuměli číst. Takže jsme jich měli 5 a teď je vlastně na začátku druhé třídy jsme si řekli, že si když tak můžeme přidat a oni měli potřebu to jako konkretizovat, co do toho pravidla chováme se k sobě hezky, tam třeba máme pravidlo, tak měli pocit, jako, že musí nebo že chtějí jako říct, co to je, jako chováme se, že na sebe hezky mluvíme a že si nenadávají a tak. Takže tohle na tom jsme takhle pracovali, oni si tím ty pravidla připomněli, ale vlastně jsme zjistili, že jsme zase u těch základních pravidel. A jestli, já nevím, jestli tam bude ten záběr na ty naše pravidla. Já právě teď přemýšlím, jestli se k němu dostaneme. Tak tam máme ta pravidla a já jsem jim k tomu jenom doplnila ty jejich lístečky, že vlastně oni vědí, že těmi svými pravidly se setkali zase tam, kde jsme byli. Jo. Takže a, zůstali nám ale vlastně. Ale připomenete nám těch vašich, ty vaše pravidla, tam je. Hlásíme se, chováme se k sobě hezky, udržujeme pořádek. No. A? Spolupracujeme. Ještě se do toho videa podíváme. No. Takže, když už jste si je stanovili, tak potom ta zásada číslo 2, to checklistu tady máme, že je mají žáci zvnitřnit. Ty zvnitřní asi tím, že na ně stále upozorňujete, oni je používají a pochopí, že bez nich se jim v té třídě bude existovat mnohem hůř. Já už vím, nasloucháme si. Nasloucháme si. Děkuju. To je pravda. Mnohem hůř. Je to tak? Nebo máte nějaký postup, jak dosáhnete toho, že žáci pravidla přijmou a že je zvnitřní? No určitě tím, že oni se podílejí na tom vytváření. Protože já nemluvím o tom, že já jsem je nastavila a oni to mají respektovat a poslouchat, ale oni vědí, že si je vytvořili oni sami. A dobré je, že se to ukazuje na těch situacích, kdy se třeba nerespektují ty pravidla, tak tyhle ty jsou skvělý a to oni si moc dobře pamatují, že tady ta pravidla jsme nerespektovali a najednou nám nevyšla třeba hra. Nebo začaly konflikty, nějaký problémy a tak. Takže já si myslím, že to patří i do té rutiny, že oni potřebují a vědí, že to je ta jejich jistota a že tady jsou nastavené pravidla, ještě všichni budeme dodržovat, tak nám tady bude dobře. Super, takže teď už jsme u kroku 10.3, že máme nastavené i pravidla pro ten případ, kdy nejsou ty, kdy není dodrženo to, co jsme si všichni dohromady slíbili. A potom už u 4 je nastavená nějaká hierarchie následků při opakovaném porušování. Takže to je checklist s rozklokovanými 4 kroky, který teď po tom, co jsem si o tom mohla promluvit s Alenou a s paní ředitelkou, mně přijde smysluplnější. Tak děkuji moc. Za mě je to k zásadě číslo 10 všechno. Nevím, jestli paní ředitelka a paní učitelka mají něco k doplnění, jestli je napadá, co tady ještě nezaznělo a mělo by zaznít. Já možná jenom řeknu, že na úrovni školy je hodně podstatné, aby se sladil pedagogický sbor při nastavování a respektování a vyžadování těch pravidel. A to je asi to první, čím se musí začít. Tak to jenom. Děkuji. Děkuji, výborná poznámka. Napadá vás, paní učitelko, ještě něco? Těm pravidlům určitě možná jsme úplně jako neřekli, že by to fakt mělo být na nějakém místě, kde je to dobře viditelné. A ty pravidla tam jsou, když tam právě vstupuje třeba i jiný učitel do té třídy, tak i pro něj je to jako vlastně ukázka toho, jak by to tam asi jako, jak to tam funguje a na co i on se může odkázat. Takže
A teď pro ty děti je to taky to samozřejmě dobře, protože je pravda, že já už často dělám jenom, že jako ukazuju a to stačí. A oni vědí. A to už fakt stačí. Takže. Děkuji, takže poznámky ze zavěšením, aby které bylo nastavené na očích a aby byly komunikovány napříč týmem, jsou výborné. Děkuji moc za ně. A já bych teď otevřela prostor pro naše účastníky, zdali jsou nějaké dotazy, komentáři a především inspirace od vás směrem k nám. Tak, Zono, prosím, objevilo se něco v chatu? Máme tady pár reakcí, já ještě předtím zopakuju ta pravidla, která jsem napsala do chatu. Chováme se k sobě hezky, nasloucháme si, pomáháme si, hlásíme se o slovo, udržujeme pořádek. Máme tady například otázku, zda je porušení pravidla, za porušení pravidla penalizovaná celá třída nebo jen jednotlivec? Jednotlivec. Určitě jednotlivec. A penalizován, nevím, jestli penalizován. Vy tam určitě máte nastavené nějaké restrikce při tom nedodržení těch pravidel. Mm-hmm. Asi podle závažnosti toho porušení. Mm-hmm. Tak já říkám, stačí gesto, upozornění a když se to neopakuje, tak je to v pořádku. Ale máme nastaveno, máme ve třídě vlastně dané korálky, ale to souvisí s tou odměnou, že kdo dodržuje vlastně ty pravidla a chová se dobře, tak chci, aby za to byl oceněný. A ocenění máme, že máme maskota třídy, u lištičku, možná tam někde v těch záběrech bude, která tam je s náma od první třídy. A ty děti, které vlastně nepřijdou o žádný korálek do konce týdne, tak můžou odejít s lištičkou na víkend. A kolik lištiček máte? Jenom jednu. A oni se vystřídají. A kdo jsi, protože když jich je teda víc, těch dětí, tak jsme si řekli, že buď to má někdo tak báječný plán na víkend, že od toho Hedvika nemůže přijít, ale už se nám to opravdu stalo, že ty děti řekly, ne, ona měla narozeniny, tak ona tam fakt ta lištička bude. Takže s tím souhlasili. A ostatní dostávají na to hodnocení týdenní lištičku nalepenou, aby viděli všichni, že to zvládli, že ten týden to byl v pořádku. Takže tam tu odměnu mají taky. A postupně doufám, že se lištička dostane do každé rodiny. Jsou spíš ta pravidla propojená s pozitivní motivací, než s penalizací. Ale vlastně už se nám taky ukázalo, že začátku to nebylo odebírání korálku, ale prostě některé děti jako potřebují jako to, že jdou odníst ten korálek, tak vědí, že už je to hranice. A že už je to Ten mám stačilo. Finál, který není dobrý předpoklad. Děkuju. Děkuji, Zoni. Máme prosím ještě nějaký další dotaz. Tady s tím nám souvisí další dotazy, které jsou takovou spíš prosbou, abychom uvedli odebírání výhod při nedodržování pravidel. A jak řešíme odebírání výhod u dětí například s ADHD, s poruchou autistického spektra, případně u dětí s impulzivitou a nezvládnutými emocemi? Dobře, já nechám Álu, jestli by řekla své zkušenosti, jestli má ještě nějaké kromě lištičky. To je to odebírání výhod při nedodržování pravidel. Tak já mám pocit, že tam všechny ty děti tam tak jako probíhá vlastně stejně. Záleží taky co, samozřejmě, že děti, které jsou impulzivnější, tak třeba víc vykřikujou, tak tam ta tolerance je jako větší určitě, ale upozorňuji na to samozřejmě, že to takhle jako ve třídě, že ty pravidla máme. Asi je víc upozorňuji tady v tom případě, ale má to hranice samozřejmě. A v jiných třídách třeba kde je asistent pedagoga, tak tam asistent s žákem najde prostředí, tak aby to tomu dítěti vyhovovalo více ve chvíli, kdy to prostředí ve třídě pro něj není a pro ostatní bezpečné, tak spíš tak se snažíme jako hledat ten prostor. Ne hned odebírat výhody. Ano. No, my doufám, tomu, že jsem to řekla srozumitelně. My tomu dotazu rozumíme, asi směřuje ze žáky s afektivním chováním, kdy se obtížně nastavují mantinely nějakému chování, ale zároveň jakákoliv restrikce může být zdrojem dalšího afektu, to znamená i ohrožení zbytku třídy. To už asi není úplně otázka, kterou tady vyřešíme během času, který tady máme vymezené na tak široké téma, ale domníváme se, že nějaké usměrnění chování třeba žáků z PAS je speciální tématem, u kterého se doufám zase společně potkáme, ale
pojďme teď neřešit ty jednotlivé detaily, ale pojďme se teď na to podívat z zájmu těch žáků, té většiny žáků, u kterých k tak výraznému afektivnímu chování nedochází. Protože pokud bychom posuzovali chování žáků z PAS, museli bychom opravdu vycházet z jejich specifik a ze způsobu toho afektivního chování a z toho, jak oni pracují s neúspěchem. To znamená s tím, že jsou označeni jako žáci, kteří netolerují nějaká pravidla, která jsou možná pro ně můžou být ale bytostně nepřijatelná. Tak se omlouvám, jestli teď trošku ustupuji z tématu, které by s námi chtěla paní kolegyně řešit, ale vzhledem k tomu, že máme před sebou poslední čtvrthodinku, tak trošičku utíkám od tématu, které je pro ní aktuální. Zeptám se Zony, jestli je tu ještě nějaký další dotaz. Když jsme zabrousili malinko do oblasti různé náročnosti úkolů a gradovaných úloh, tak jsou tady otázky, na které jsem i v chatu odpovídala, že chystáme další díly webinářů a je tady dotaz právě, na kdy chystáme videa ukázky práce s heterogenní třídou na druhém stupni, například ve fyzice, matematice, zeměpisu, biologii. Tak nevím, jestli výhledově odpovíme. Ne, odpovíme konkrétně. Máme již dohodnutou školu, která nám poskytne nějakou svoji zkušenost s výukou heterogenní třídy na druhém stupni. Natáčení se uskuteční v půlce března, to znamená, že do poloviny dubna budeme mít ke zveřejnění video a seminář, který je podobný tomu, na kterém jste teď připojeni. A o měsíc později bude ve stejném módu připraven webinář, který se bude věnovat přímo práci s gradovanými úlohami a tam už opět komunikujeme se školou, která by s námi chtěla sdílet svoji zkušenost s diferenciací výuky. A jsme si vědomi toho, že práce na druhém stupni má svá specifika, stejně jako na práce na prvním stupni, o kterém hovoříme při našem dnešním webináři. A děkujeme za zájem a určitě všechny dostupné informace budeme zveřejňovat na webových stránkách Zapojme a NPI. Zeptám se Zony ještě, jestli můžeme zodpovědět nějaký další dotaz. Dotaz tady nemáme, máme tady spíš děkovné reakce za odpověď, že chápou, že děkuji za zajímavý webinář, že nám přijí pěkné odpoledne, když se třeba musí odpojit. Takže už děkuji předem, že se těší na druhý stupeň a na gradované úlohy. Děkujeme. My taky se těšíme. Děkujeme. Tak rozumím tomu, že se nám nachyluje čas, který jsme chtěli společně strávit. My si dovolíme ještě naposledy navštívit paní učitelku a podívat se na propojení matematiky s návštěvou divadelního představení a podíváme se společně za Mikešem. To bude poslední video ze ZŠ a MŠ Libouchec. Řekli jsme si, že tuhle hodinu si procvičíme sčítání a odčítání desítek. Tak si to teďka procvičíme na nakupování. Kde máme obchod? Na tabuli. A jaký tam dneska máme obchod? U Mikeše. A proč máme obchod u Mikeše? Byli jsme v divadle. Pondělí jsme byli v divadle. A zase zkusíme, jo? Co tam máme v pravidle? Nasloucháme se a hlásíme se o slovo. Hlásíme se. Mikeš prodává svoje věci, které jsme viděli v pondělí pohádce. Co tam máme? Brýle. To boty. Boty? Traka. Aha. Hruška. Hrušku. Krajáči. Nemáme tam cenovky a my si je tam teda přiřadíme. A já bych chtěla, abyste rozhodli, kolik by co stálo. Jak to asi bude. Podívejte se na ty věci. A já tady mám, tak co by mohlo stát 10 korun? Teresko. Hruška. Tak pojď nám to tam dát. Hodně korun za to. No,
máme, budeme počítat po desítkách. Tak, párky. Krajáč. Kdo říká krajáč? Zvedne ruku. Kdo říká boty? Můžu začít, budeme spolu. Začíná. Párek měl. Jsou to skutečné ceny, co tady máme? Ne. Ne, je to jenom náš hrací obchod. Aby jsme dneska mohli procvičit to sčítání a odčítání těch desítek. Tak, to byla poslední návštěva u paní učitelky Aleny. Já se tedy pomalu začnu loučit s vámi, ale především s našimi hostkami. Jsem moc ráda, že jste k nám dorazili. Jsem moc ráda, že jste se rozhodli pustit si nás do školy. A jsem také moc ráda za to osobní seznámení, které tady mezi námi proběhlo. Takže děkuji. Nechám ještě poslední slovo vám, jestli máte nějaké sdělení pro účastníky webináře. No, pro účastníky webináře díky za váš čas. 2 hodinky posezení, to je určitě v odpoledních hodinách přínosné pro všechny další. A já bych chtěla poděkovat vám, že jste měli zájem přijet k nám do školy, podívat se na to, jakým způsobem pracujeme. A díky za to, co děláte, myslím si, že je to přínosné. Děkuji, to jsme si vůbec nenaplánovali tohle. Ne, já, ale, já si myslím, že i my jako škola to využijeme vlastně dost. A v rámci, desítky, v rámci školy. Ne všechno z těch 10 děláme. A i my se potřebujeme pořád jako ještě učit a posouvat dál. Takže. Pro nás je to dobrá zpětná vazba. Děkujeme. Děkujeme, což je samozřejmě i výzva pro ostatní školy, ano. Protože školu na heterogenitu trojku pořád ještě nemáme. Tak děkuji, tak děkuji milým kolegům. Na úplně posledním z pohledu můžete vidět zdroje k jednotlivým zásadám, pokud byste se chtěli dozvědět ještě něco víc a jít do tématu hlouběji. A to už je od nás úplně všechno. Děkujeme za pozornost, děkujeme za to, že jsme se mohli vidět s vámi, za váš čas a těšíme se, že se určitě potkáme na dalších vzdělávacích akcích, ať už to bude k tématu heterogenní třída nebo k jiným tématům. Takže děkujeme moc, prosíme ještě na závěr úplně o vyplnění dotazníku a to je všechno, o co vás teď prosíme a přejeme vám krásné, milé odpoledne. Naschledanou a těšíme se brzy na viděnou. Děkujeme. Naschledanou.